Barça is not just a fashion. Svět Formule CZ, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E. Přátelé, dámy a pánové, krásný dobrý večír, já jsem Lil Dog, se mnou je tady Klemo a čau Klemo. Zdravím, čau čau. Vítáme vás všechny na dnešním streamu, krásných 25 diváků, na dnešním streamu z TTR Hockey League, protože máme samozřejmě středu, což je, jak já říkám, středa hokeje třeba, což je právě TTR Hockey League. Dneska tady máme zápas Olomouce versus TTR. My se můžeme hned, si myslím, vrhnout, nemáme tolik času, začínáme už 21.30 úvodní boli, tak my se můžeme pomalu a jistě vrhnout v podstatě na to, jak vypadají tabulky. Já si tady jenom překliknu. Tak, super, už to tady máme. Takže ještě jednou všechny tady vítáme, doufáme, že to ještě trošku naplní, je docela dost pozdě, ale to nevadí na to, aby se tady odehrál v uvozovkách, přátelé, šlágr kola. Jelikož dneska se nám utkají týmy TTR Hockey Team a Mills Olomouc, vidíme tady tu neskutečnou bilanci, všichni mají 4 prohry v řadě a poslední zápas byla výhra. Je to teda souboj, řekněme, o poslední místo, jelikož Ostravská Slávie už vypadla ze hry. Takže Olomouc momentálně 8 bodů, TTR jako 9 bodů. Já budu dneska aktivní hráč, takže to bude probíhat tak, že já se tady stlumím a celý to potom odkomentuje už Klemoa. Nazdar, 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 Kentaure. Tyve, mě tam od tebe visí zpráva na Instagramu, viď? Já to vím, tyve, já se tě musím ozvat. Vítám tě tady, čau, ahoj. Vítám tady taky všechny ostatní, samozřejmě 37k, nádherný, nádherný. No ale my se pojďme rychle věnovat tomu, co jsme tady nakousli, takže je to souboj, dá se říct, o to poslední místo tabulky, kdyby se měli začít domácíma, což je TTR Hockey Team, můžeme si tam rovnou i takhle bouchnout, bouchnout i sestavy, než se podíváme na to, co tam je v podstatě dál. Vidíme, že za TTRko v podstatě v bráně Havel, pozdravuji v lobby, jak znáte, na centru Hany s 21, Hanusek s 22, Sprux alias Navi, na levém křídle potom Emerge, no a vzadu se mnou dostal alias Přema alias Stay High a já na pravém beku. Můžeme se podívat na sestavu jaký Olomouce. Na centru je Keky, vpravo je Tomino a na levém křídle nebude Purič, ale bude tam nakonec Jaguar teda. No a s 24 na levém beku je Showstal aka Čefida a na pravém beku je Lichy a v bráně Mulis, takže v bráně taková klasická už v podstatě nebo stálice, co se týče Olomouce.
My se můžeme podívat na to třeba na domácí tým, jak si vedou kluci v kanadském bodování. Navi na prvním místě, co se týče TTR, což je Sprux. 14 odehraných zápasů, 14 gólů, 15 asistencí, což není vůbec špatný. Druhý je Hany a třetí Emerge, takže v podstatě ten útok, jak hraje spolu. A pozor, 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 dámy a pánové, na čtvrtém místě je TTR Lil Dog. S 9 odehranými zápasy, 0 gólů, 8 asistencí, takže ještě se mi nepovedlo zaskórovat v mistráku. No a za mnou je můj kolega z obrany Stay High. My se tak trošku předháníme v tom kanadském bodování, takže jsem rád, že ho mám obod za sebou. Určitě mě slyší, je tady na streamu. A takže tohle bylo TTRko, ale ať se taky dostaneme k soupeři. Rozklikneme si tady Olomouc. Tady můžeme se podívat i na jejich kanadský bodování. Litvínov Keky na prvním místě ze 13 body, 2 góly a 11 asistencí. A obrácenou bilanci Litvínov Filip, a.k.a. Tomino, 7 odehraných zápasů, 11 gólů a 2 nahrávky. A pak je tam Litvínov Purič. No a Jaguar, který dneska zastupuje Puriče na tom levém křídle. 10 zápasů, 4 plus 4. No Jaguare, máš stejně bodů jako já, bráško. Tam to nevidím úplně nějak významně s tebou, jak si dneska musím trošku pohlídat. Ale tohle teda by bylo něco k tomu kanadskému bodování obou týmů. Klemo, ty máš něco, co bys řekl TTRku nebo k Ostravský Slávy, pardon, to mi tady zase naběhlo, ale k Olomouci, jak to vidíš dnešní duel, jak to dopadne? Já si myslím, že to bude hrozně vyrovnaný. Hlavně už vám jde o to jenom být před tím druhým. Takže, protože máte zaručený nepostup do playoff, oba týmy. Takže si myslím dneska, že do toho dáte všechno oba týmy a že podle mě možná prodloužení uvidíme. Jsem dost zvědavý. Uvidíme, přesně tak, jak říkáš. Hele, mě tady kluci už říkají, že je čas, takže já se budu muset přepojit a tobě se tady zatím takhle pěkně našteluju. Já se tady teďka čete teda stlumím a povede dneska celý stream Klem a bude to jeho premiéra, pokud se nemýlim. Bude sám, tak na něj tady buďte hodný, jednoznačně fanděte samozřejmě TTRku hlavně, to je jasný. A já se zatím přesunu pomaličku do šatny, no a teď to tady nastavím, abych tady Klemu nechal samotnýho, to znamená, vy si užijte zápas, samozřejmě já se pak po zápase zase připojím na chvíli na ukončení streamu. To znamená, že já se teďka mutnu do streamu, takže se zatím mějte. Tak já už teďka snad už Doga neslyšíte, my si tady ještě něco řekneme a myslím, že za chvilku jdeme na to. Good luck, mějte se. Tak jo, Dogo už se připravuje na zápas. Dneska, jak vidíte, tak je to takový provizorní dost. Budu mít obraz z Discordu, vy to uvidíte na Twitchi. A snad se tady dneska nevybrbí nějaká nekalost. Ale teď už vlastně jenom čekáme na spuštění zápasu od TTR i Olomouce. Myslím si, že Olomouc už může být ready. A myslím si, že Dogo už jenom, jestli to tam naklikne. No, oba týmy samozřejmě nezaručený playoff, prostě oba už jsou out. Tím, že Ostravská Slavia v dřívejších týdnech už odstoupila z ligy, z téhle sezóny spíše, tak se oba týmy posunuli o příčku nahoru. A vlastně už teďka bojují mezi sebou, jestli budou 8. nebo 9. Myslím, že mají oba týmy 8 nebo 9 bodů, anebo má jeden tým možná o bod víc. Takže dneska ten zápas je fakt kritický pro oba týmy. Jestli tam bude prodloužení, nebo jestli ne, jestli dva body zůstanou na straně domácích nebo hostů.
tak se dozvíme za malou chvíli, až nám najede lobby a po chvíli potom už aj zápas. Když tak soupisky ještě od TTR, Centr Hany s 21, na prvém křídle Navis Prux s 22, na levém křídle Emerge, který se posunul z centru na levé křídlo. Potom je tam Stay High, neboli Přema dostal s trojkou, 69 Lil Dog a v bráně Lobby 90. A na straně Olomouce místo Puriče na levém křídle dneska bude hrát Jaguar, na centru Keki, na pravém křídle Tomino s 9. V obraně to bude jistit Lichy s 28 a na levém, na levé obraně to byl Čefira s 24 a záda jim bude krýt Mulis s 13. A nevím, na co se teďka čeká, myslím si, že už to tam za chvíli... No, myslím si, že už to za chvilku spustí, kluci. Jinak co vy, jak se máte, kolik máme dneska sledujících? Jak to tam máte? Píkoka píše sásky. Ondra. Jo, Kometa hrála s Olmíkem ještě a myslím si, že TTR později ještě bude hrát s Ladovými medvedy. Tam půjde taky obou týmům o hodně. Vlastně Ladové medvede proti TTRku. Ladové medvede budou chtít postoupit do playoff. To znamená, potřebují každý teďka bod stejně jako Black Gum Rangers, který mají stejně bodů jako Ladové medvede. Ale oba dva týmy teďka budou hrát se silnými soupeři, budou hrát s Kostiřezem, budou hrát oba s Hobíky. A myslím si, že oba dva ještě budou hrát s Easy Riders. A říkám to špatně, protože Kostiřez už vlastně s Black Gumem hrál a Black Gum prohrál 3-5. Takže příští zápas Ladové medvede a TTR možná dost bude moct pomoct Ladovým medvedům v cestě do playoff. No, nám se načítá už zápas. Na straně TTRK vidíme Lobbyho, jak je připravený, a na straně Olmou se bude chytat Mulis. Čekáme na úvodní buly. A dejte tam ty sázky, chci vidět aspoň 10 000 bodů v sázkách. Dejte to tam. Tak, ještě synchronizace, jako je, jaká je častá, vždycky každý zápas se čeká na synchronizaci, než se všichni hráči načtou do zápasu, ale to už je minulostí. Úvodní buly vhozeno. Teď. A úvodní buly vyhrál TTR a zakladají první útok. Puk zachycen ve středním pásmu a nahození Olmouce do útočného pásma, avšak tam si puk berou zase hráči TTR a rychlý přechod. Ou, a tohle je únik na straně TTR a skvělý Mulis teďka, který vychytal na centru Hanyho s 21. Takže po pár sekundách už takovéhle akce, rychlý přechod TTR, teďka znamenal velkou šanci pro tento tým. A další buly vyhrála Olmouc, které se nepodařilo nějak vyhodit špatný pas a nakonec je to faul. Faul na 5 minut od Lichyho. Bylo tam asi dost tvrdý naražení, asi jo, podle rozhodčího. Napadení je to poznamenáno do trestoměříčů. No a TTR si od začátku zápasu zahraje takhle dlouhou přesilovku, takže po tom nájezdu si vybojovali takhle faul a teď mají velkou šanci na to s zápasem přelomit ho na svou stranu. Ale to se jim zatím nedaří, jelikož se puk dostal pryč z jejich útočného pásma, ale teď už jsou zpátky v pásmu a budou začínat svoji přesilovkovou formaci. Na prvém křídle si puk bere Navi, dává na modrou, bohužel pas byl nepřesný a proto se musí TTR znovu vrátit do svého obraného pásma, kde budou rozehrávat znovu po levém křídle na Emergeho, který dává na Hanyho, který velice svěžně střílel. Teď je tam pár odrazů za bránou puk a Hany se pokoušel rychle dávat na Navyho, který čekal v předbrankovém prostoru. Nakonec na něj past nepřišel a
Vhazovat se bude po levé straně Mulise. Z další bulina vyhrané na TTR, ale z další pas, který míří pryč do obraného pásma TTR. A TTR znovu už po skoro polovině pětiminutové přesilovky bude muset zakládat útok, který se jim daří u puku Dok, který se vystřelil, pokusil vystřelit backendem. Jeho střelu vychytal Mulis, vypadá to, že bezproblémově teďka zachytí svůj tým a podrží ho v těchto dost dlouhý přesilovce. Teďka ta mrtvá bule, jak říká Dogo, ale nakonec je to Jaguar, který se po pravém křídle dostal do útočného pásma. A bude se snažit udržet nějaký ty cenný sekundy, ale nakonec tak teďka se to přelívá z jedné strany na druhou. Emerge v levém rohu dává na sprukce, na Naviho, vlastně za bránou. Ale Puk nakonec se dostal před branku, kde se o něj postarali obránci Olomouce, který ho vyhodili ven, ale ne na dlouho. TTR zpátky v útočném pásmu, nakonec střela od modré zablokována a Olomouc se vysvobozuje. A to už zbývá posledních 30 vteřin z přesilovky TTR, dlouhé přesilovky. Myslím si, že hráči Olomouce budou od začátku unavení, budou sbírat, budou chtít každý buly, aby mohli doplnit nějaký síly, nějakou tu energii, která takhle v tom hokeji je. No a teď už přerušení po střele snad až za modrou čarou Olomouce. Lobby přikryl Puk a hráči Olomouce si konečně můžou odpočinout. Přežili první přesilovku, přežili první nebezpečí. Teď už se to vyrovná ta hra a Bully v útočném pásmu Olomouce. Střela z Bully a Havel neboli Lobby kryje. No myslím si, že 5 minut je celkem dost na přesilovku. TTR zatím nic moc tam nevymyslelo. Bylo tam pár nějakých odrazů, ze kterých se dalo vyčerpat možná víc. Ale zatím mají Puk na holi hlavně hráči TTR, takže si myslím, že by... uvidíme, kdo střelí první gol, ale myslím si, že by to mohlo být zrovna TTR. To byl možná offside, možná umyslný offside, nevšiml jsem si přesně, co se tam stalo. A přechod přes modrou. V TTR neprošel, teď je to Olmos, která se pokusí rychle dostat do pásma. Za bránou velký hit od Lil Dogana, nevím, kdo tam přesně se svalil, vypadá to na zranění. Takže Olomouc po tom, co ubránila pětiminutovou přeslovku TTR, teďka bude muset ještě hrát se zraněným hráčem chvíli, než se to vlastně všechno spraví, jak tady to v NHL-ku je. Teď je tady Lichy Keky, který se pokoušel z velmi blízkého prostoru před lobím tečovat vlastně ten puk, který byl na něho nahozen. Teď už je to ale zase TTR, který se dostalo do pásma a nakonec zase nějaká střela a rychlý přechod zpátky. Je to velká houpačka, říká se tomu nahoru a dolů. Ne každý to má rád, ale teďka nějaký přerušení další postřele od modré čáry zase. Oba týmy se koušejí nahazovat puky, co nejrychleji to jde. Hlavně teda Olomouc. A teď už zase další buly. Oba dva centři se tam nějak zaklesli, ale nakonec Puk u Naviho, který se pokouší projít přes střední pásmo sám, to se mu daří, ale bohužel mu na levé straně přejel Emerge, takže Bully znovu ve středním pásmu, píská se offside. Olmouc na puku, teď je to faul, někdo z hráčů TTR fauloval, podrazil, myslím, Jaguara. Byl to Lil Dog, který tam nechal nešikovně hokejku pod nohama jednoho z hráčů z Olomouce. No a Olomouc si zahraje první přesilovku. Olomouc hnedka střela z Bully, hnedka vlastně na toho obránce, který si dával D2D, se tomu říká. Obránce na obránce, který střílí hnedka z první a myslím si, jestli nezazvonila tyčka, tak to bylo velice, velice těsná střela okolo branky. No a tohle bylo už první takový větší nebezpečí na straně Olomouce.
Teď ovšem boli hezky vyhrané od Hanyho, a který... To byl faul. Který se tam vlastně zaklesl nebo nadvedl hokejku svému soupeři. A nakonec to byl Tomino, který hnedka z Bulin někoho sekl. Takže se bude hrát 4-4 a tím pádem přesilovka Olomouce víceméně hnedka končí. Střela od modré, od Stejháje. A Hany teďka z velice předbrankového prostoru vystřelil dorážku, vlastně, která se odrazila, puk se odrazil od zadního mantinelu a on už měl jednoduchou práci to tam doklepnout. Protože vlastně byl nekrytý hráč a dává svému týmu vedení na 1-0. Pět minut do konce první třetiny a stále máme 4-4. Nikdo se nevrátil z trestné, protože se hraje 4-4. Teďka puk ve středním pásmu, velký boj. A tohle je velice, velice pěkná akce na straně Olomouce. Byl to Jaguar, který střílel po nahrávce od Kekyho. Teď už je to Emerč, který vystřelil z levého kruhu na Ovečkina, ale teď už se vrací jak Dogo, tak Stejháj jsou na své pozici a TTR vede 2-0. Krásná přihrávka od Emerčeho, vlastně ten crosspass mezi kruhama prošel až na Naviho. No a TTR odskakuje Olomouci na 2-0. S tímhle nemohl Mulis vůbec nic, s tím nemohl nic dělat, tohle byla prostě sehraná akce, tam ten střed nebyl na straně Olomouce pohlídaný. Myslím si, že to byl možná i přesilovkový gol, jelikož se možná vracel, to byl, nevím, kdo se vracel, Tomino se vracel z trestné. Takže podle mě přesilovkový gol a jestli se nevrátil, tak... Určitě stoupne teďka nějaké to procento na straně TTR, co se týče využití přesilovek. 2 minuty do konce první třetiny a vidíme, že Olomouc se snaží vymyslet těma rychlýma přechodama přes střední pásmo, nějak se dostat rychle do pásma TTR a vymyslet něco tam. Nicméně to se jim moc nedaří a je to právě TTR, který teďka se snaží kombinovat. Ale puk bohužel se odrazil kamsi za bránu a teď už je to Olomouc, která tady měla možná možnost něco s tím zápasem ještě v první třetině udělat, snížit. Teď je to Lichy, který střílí po volném puku a tahle třetina už skončí 2-0. No, 5minutová přesilovka od TTR nám nenabídla, myslím si, že skoro žádnou šanci. Naopak to byla Olomouc, která chvíli zahrozila, avšak pak už si vzal do parády puk Hany a poté Navi, který dostal krásný pas od Emergeho přes prostě krásnou crossovou přihrávku. No a proto teďka TTR vede 2-0. Můžeme se kouknout na statistiky, 8-7 na střely pro TTR, osobní souboje 6-4, taky ve prospěch týmu TTR. Doba v útoku je trošku slabší, u obou týmů to nejsou ani 2 minuty. Naopak přihrávky mají mnohonásobně lepší, má Olomouc. No a na vhazování Hany vyhrál 10 hazování a Keky 6. Druhá třetina začíná. Děkujeme Stigovi za předplatný, už 8 měsíců, velká paráda. Tohle je velký flex. Nicméně vrátíme se k hokeji. Puk ve středním pásmu, tohle bude možná, se dá říct, i velký boj o ten puk ve středním pásmu, jak už tak bývá ve zvyku v tomhle hokeji. Nakonec se puk odrazil na hokejky Olomouce. Ale TTR s skvělým forčekem využilo chyby. Nakonec teď si to rozdávají ty puky, jak kdyby všichni hráli se všema. Ale nakonec Hany za bránou snaží se něco vymyslet, ale bohužel. Teď puk ve středním pásmu jsem ho na chvilku úplně ztratil.
a Doc pro něj sprintuje zpátky do svého branného pásma a bude se snažit vymyslet nějakou akcičku. Teď je to velice krásný přechod přes střední pásmo, avšak puk byl sražen mimo, ale Kekic se snaží teďka krásnou střelou na lapačku Lobbyho, který si všechno pohlídal a přesunul se včas a podržel tak svůj tým a drží čisté konto. Stav je stále 0-2 z pohledu Olomouce. Teď tady ta mrtvá Bully, zase se snažili hráči Olomouce hnedka z Bully vystřelit. Myslím si, že by to mohla být jedna z variant, jak předčit dnešní TTR. Teďka krásný zákrok od Mulise, tam byl crosspass víceméně už v brankovišti, který Mulis vychytal. No a Keky teďka střela hodně z dálky. Puk se odrazil tak jaksi před Lobbyho, který si ho pak pohlídal. A drží stále čisté konto, 12 minut do konce druhé třetiny. A Olmo začíná tlačit. Ale je to i právě TTR, který v brejcích se snaží překvapit Olomouc. Teď nečekaná střela možná od Modré, pardon. A teď od Jaguara nebo někoho z hráčů z Olomouce ve středu útočného pásma. Teď pár odražených puků za bránou TTR a vyhození přes všechny čáry, kde bude asi nejdřív Navi, který se snažil hnedka dávat na Hanyho. Ovšem přihrávka nebyla přesná. A teďka pár vypíchnutí. No, puk ve středním pásmu, hráči Olomouce si můžou trochu vydechnout. Teďka se tam puk nešťastně odrazil. Takže TTR nemuselo nic dělat a stejně získalo pásmo. Mulis přikryl puk a vhazovat se bude po jeho pravici. Lechy se snažil po lajně dávat na svého pravé křídlo. Ale tady to nahození od Olomouce, ano, teď už se to povedlo. Párkrát už se stalo, že to takhle Olomouc nahodila, ale nedojeli si puk. Teď poprvé mi přijde, že se to povedlo. A Tomino v rohu se snaží koukat, kde má spoluhráče. Nakonec tohle za bránu, odkučila další přihrávka mezi kruhy, kde ovšem byl pohlídaný hráč Olomouce. A teď už zase Olomouc na puku. Tetter se už stahuje víc, i když dle mého názoru je to možná moc brzo. Ale náskok 2-0 zatím drží tento offside. Myslím si, že oba týmy se snaží hrát hrozně disciplinovaně. Teďka už jde víceméně tady těm týmům jenom o to, aby skončili před svým soupeřem v konečné tabulce. A proto nechtějí dělat nějaké zbytečné chyby. V pohledu, co se týče faulů, ale tady máme snížení na 1-2. Je to Čefida, který od modré čáry vystřelil. Bohužel jsme tam nestihli přesně, jestli tam byla teč nějaká, nebo jestli to byl čistý průstřel. Avšak je to Čefida, který poprvé dneska překonává Lobbyho. TTR rychle se snaží odpovědět, avšak střely jsou zablokované. Nakonec je to Navi, který v rohu se pokouší dávat na modrou a pozor, teď je chyba na modré, velká chyba na modré, 2-3 na nikoho a tyčka zachránila teďka TTR. Ještě Lichy střílí a dorážka a je to 2-2. Je to Keky, Jiří Keky, který vyrovnává stav na 2-2 a potom hrozném výpadu, který tam způsobilo TTR na modré, vlastně tam šla přihrávka na modrou, když už vlastně hráči Olomouce napadali ty obránce, takže z toho vznikl takovýhle break. 2-3 na někoho, zazněla tyčka a potom už vlastně to už jsou jenom důsledky toho a následky, který prostě musel s tím TTR počítat. Stav 2-3 minuty do konce, TTR se konečně podařilo Olomouci vyrovnat.
vole, jako, no to je ono. Jo. Xeno. Xena. Si omlouváme, nám přišla Xena omylem asi do vysílání a neví o tom. Nicméně Olomouc teďka se snaží vymyslet něco v útočním pásmu, ale to už je konec druhé třetiny. Olomouc vyrovnala stav na 2-2. Nejdřív se o to postaral Čefira od Modré a potom dorážka Kekyho. No, stav není 0-2, je to 2-2, ale tak jak už známe, tak nám NHL jako často napovídá, že je dělaný od EA a asi je tam pár chyb prostě, no. Na střely Olmos teďka více střílela v této třetině a možná utekla i s dobou v útoku. Nicméně za mě to zatím dost vyrovnaný zápas nahoru dolů. Pár chyb a myslím si, že může být rozhodnutý. Začala třetí třetina a Olmo se dostala rychle do pásma, ale tam už se o to postaral Emerč a Dogo, který vyhazují teďka puk na 2-1. Teď je tady Emerč, který dává gol na 3-2. Zvyšuje tak svůj bodový přínos pro TTR a odskakuje Olomouci na 3-2. To k tomu vedlo k tomu ztráta puku v rohu v útočném pásmu Olomouce, kteří se pak nestihli vrátit při breaku 2-1. No a Emerč tím pádem dává gol na 3-2. Olomouc po mírným tlaku ve druhé třetině, kdy si to vyrovnání podle mě i zasloužila, tak teďka inkasuje dost možná hloupý gol. Chtělo by to možná trochu víc disciplinovanosti, co se týče obrané morálky. Máme odehraný nějaký 3 minuty ze třetí třetiny, TTR odskočilo na 3-2. Teď už je to ale Olomouc, která se snaží vymyslet, tak tohle si lobby za rámeček určitě nedá, tohle byla střela od Modré od Jaguara, který vyrovnává na 3-3. Tohle určitě by měl lobby chytat, tohle nebylo nic těžkýho. Nicméně padá to často, vím o tom, někdy se to prostě špatně odhadne. Tady ty střely hnedka po průjezdu přes Modrou. No, stav je vyrovnaný 3-3 a my budeme sledovat, co se bude dít dál. No, tak teď je tam faul po nějakém rychlém buli. Puk šel tam za mantinel, za bránu, pardon, a faul od Hanyho. Bylo tam, myslím, napadení nebo nějaký takový faul. A teď je to Olmos, která si zahraje přesilovku. To se jim ovšem moc nedaří se jim udržet v pásmu. A nějak se tam ten puk začít dávat. Hráči TTR rychle přistupují ke svým soupeřům. Teď je to offside na straně TTR. Olomouci se nedaří ten přechod přes Modrou do útočného pásma, tím pádem vznikají chyby a tím pádem rychle ztrácejí puk ve své přesilovce a musí se vracet vždycky dozadu po vyhození přes všechny čáry od TTR.
teď zase, jo, zase tam ten přechod nebyl takový, jak by si asi hráči Olomouce přáli. Teď možná dokonce i icing, takže teďka to byla taková slabší chvilka, 10 vteřin zbývá dokonce přesilovky Olomouce. A myslím si, že tohle už asi TTR přežije. Vyraná buly na straně Olomouce, začíná se to podle mě trošku vyrovnávat, co se týče buly. Keky a offside. Offside, který zastavuje Olomouc v tomhle dobývání hradu TTR. Něco málo přes 10 minut zbývá do konce třetí třetiny a my můžeme sledovat podle mě velmi hezký zápas. Možná trochu plnější chyb. Teďka to bylo velice, velice riskantní od Lobbyho. A nakonec, no podívejte se na to. Podívejte se na to, co se z toho stalo. Lobby tam snad bude mít i asistenci, nebo co se to tam teďka stalo. Nevím vůbec, co na to Mullis musí teďka říkat. Myslím si, že rád nebude. Byl to takovej ten klasický dlouhá animace toho gólmana, kdy vlastně on vám šáhne na puk a pak musíte čekat, než si ho jakoby zpracuje a pak až teprve může nahrát. Jenže to tam přijeli hráči TTR a dopíchli tam snad nějak ten puk. Teď to ale Olomouc, která nastřeluje, to byl Keky z levého křídla našeho pohledu, který se tam snažil nějak vystřelit. No a puk teďka hodně kontrolují hráči Olomouce. Teď znovu za bránou TTR. A střely teďka chodí fakt hodně na Lobbyho, který ovšem chytá všechno, co mu teďka přijde pod ruky a drží svůj tým 7 minut do konce. A Olomouc možná to trošku pod tlakem kvůli takovému, řekl bych, je trošku šťastnému gólu TTR. Teď jsme viděli zase ten break, který tam TTR chtělo dát, ale bohužel se jim to teďka nevyplatilo, bohužel dostali gól na 4-4. No a Olomouc si myslím, že jim nedá dneska nic zadarmo, prostě dneska to bude boj až do poslední sekundy, který... těším se na to, doufám, že to bude co nejdelší, protože se mi to zatím dost líbí. Teď ovšem chyba další na straně TTR, Dogo tam špatně nahrál a Lobby teďka neskutečně tam vychytal únik a možná přihrávku na někoho z hráčů z Olomouce. Myslím, že to byl Jaguar, který tam chtěl dostat pas, nakonec se možná k němu ani nedostal. No teďka mělo TTR velké štěstí. Bohužel pro Olomouc stav stále 4-4. A teď je to TTR, který se dobývá do útočného pásma, střela na jeho dorážka. Wow, teďka i Mullis se vyznamenal skvělými zákroky. Filip teďka se k němu odrazil puk, dává na Kekyho, který je sám proti třem hráčům TTR. Teďka byl stražený manťák a možná to byl i faul? Ano, bude se pískat, Olomouc si zahraje další přesilovku, ale nevšiml jsem si, kdo šel na trestnou lavici, byl to Hany, nejspíš za další napadení nebo možná za vražení, nahrazení. No a Olomouc teďka má jedinečnou šanci s tím zápasem něco udělat ve smyslu toho, že by mohli i vyhrát, ale teď je to Emerš, který se dostal ve středním pásmu k puku. Nakonec byl dojet Lichym, který nakládá akci Olomouce a Šoustalova střela od modré čáry. A teď je to zase Emerš, který vypichl puk Lichymu. Střela a zákrok Mullise. A ještě je to Emerš, který se dostal k puku. Dal na Naviho, který kroužkuje tak okolo. Nakonec puk, který jde přes všechny čáry a píská se zakázané uvolnění. Minuta do konce. 14 vteřin do konce přesilovky Olomouce. No, neříkal jsem to, že by se mohlo jít do prodloužení. 4-4. A Olomouc si možná bere... Ne, tak je to TTR, který si bere oddechový čas. Jestli vůbec teda. Rozhodně nám ale tým TTR přerušil zápas. Po třetině 2-0 pro TTR a pak 2-0 pro Olomouc. Máme třetinu třetí.
která je vyrovnaná 2-2, stav máme 4-4, 22 střel pro Olomouc, 14 střel pro TTR, trošku vyšší čas v útoku pro, na straně Olomouce, teď už je to ale Bully, který vidíme. A puk si bere Lichy, dává ho rychle Vomanťák a tady je možná další break na straně Olomouc a je to gol, Tomino dává 54 před koncem, gol na 5-4. Tak tohle je velká smršť pro TTR, která určitě způsobí nějaké otevření obrany v posledních 50 vteřinách. 5-4 pro Olomouc a tohle už je pro TTR, řekl bych, kritické. Teď je to Sprukt, který si vzal kotouč a snažil se možná vystřelit po nějaké kličce, ale puk mu vzal Jaguar, pardon, který o něho teďka bojuje, teď je to teda souboj o puk, teď prostě už 30 vteřin do konce. No a Olomouc má puk na hokejce, ale teď je to špatná rozhrávka, Tak tohle je prostě Mullis, 20 vteřin před koncem zachránil svůj tým po nějaké chybě, kterou tam vyvrbil, myslím, Lichy, špatně rozehrál až na dokonce na hráče TTR. A to asi chce, abyste zafandili pořádně v tom chatu. Nicméně 20 vteřin do konce, Bully vyhraný na straně TTR, možná by měla už přijít nějaká střela, ale Olomouc krásně teďka brání. A puk dokonce se dostal do obraného pásma TTR a TTR má posledních 10 vteřin vyrovnat ten zápas. 5 vteřin už tam vidíme na obrazovce. Teď rychle dostat puk do útočného pásma, ale myslím si, že tohle už si Olomouc pohlídá. A dneska vyhrává nad týmem TTR 5-4 po, řekl bych, dost vypjatým zápasu. Bylo tam několik chyb, bylo tam několik vyloučení, bylo tam několik nájezdů, úniků. Myslím si, že zápas pro diváka, pro vás, to musel být fakt super, mě se to komentovalo poprvé takhle samotnému, teda řekl bych, no úplně nelehce se mi to komentovalo, ale snad jsem neudělal žádnou ostudu. A dneska teda vyhrává Olomouc nad TTRkem, 23 střel, 15 pro TTR a je tam nějaká zase vyšší doba v útoku. Osobní souboje víc hitovalo trošičku TTR, myslím si, že Hany šel párkrát za to ven, takže toho určitě kluci nepochválí. Ale dneska to je Olomouc, která si připisuje cenný body nad skalpem TTR. A myslím si, že se nám za tabulka tam dole zase promíchá mezi těmito dvěma kluby. Na vhazování nakonec vyhrálo TTR, jak si můžete všimnout, ne o moc, Olomouc se tak nějak s tím vhazováním vždycky dokázala poradit. Myslím si, že bylo hlavně dneska o křídlech, hlavně co se týče útoku, které dávaly ty góly, které ujížděly a na obou stranách určitě. Těšíme se, Dogo. Na streamu se taky slyšíme, tak jak to tady probíhalo. My trošku jsme to nezvládli, teda ten závěr, no. No, bylo tam nějaký vyloučení, co? Takže... Bylo konec, tam konec vyloučení, prostě ale prostě... Bylo, za mě to byl divácky teda šílený zápas, nevím, jak je možný, že tady je tolik lidí. Že mi přijde, to byl jak slepej prostě s nějakým hluchým, kdyby hráli, tyba, ale... No, ale prostě... Já myslím, že to bylo, že takový zápasy jsou vždycky koukatelný, že prostě je tam hodně chyb, hodně breaků, hodně gólů, takže myslím si, že dneska určitě koukatelný. Jo no, my jsme tam sklouzávali občas i k tomu, že jsme tam hodně jako nějak smáli a dělali, prostě tak nějak víme, že už nemáme moc co hrát, tak v výsledku jsme se smáli, že jsme dostali takový blbý góly, že tam... Prostě no jo no, tak co se dá dělat, takže prostě prohráli jsme, ať jsme jako si věřili, že bychom měli vyhrát. My si myslíme, že máme na to je porážet, tak to bohužel dneska nedopadlo, no. Co se dá dělat? Myslím si, že s vyloučení vás dneska strhli, podkopli vás dneska vyloučení. No, celkově jsme špatně kombinovali, no už mi přijde, že máme relativně najetou nějakou kombinaci v útočném pásmu, která se nám teď moc nedařila, byli jsme takový zbrklí, protože mně přijde, že to tak je, že se vždycky přizpůsobíš nějak hře tý soupeře, že prostě zase
nějaký dobrý tým je schopný tě nějak vybičovat, ale zase, když hrajou proti sobě dva v podstatě poslední týmy, tak ten hokej nikdy není úplně ideální. No, nějak tak. Je to tak, vždycky se říká, musíme hrát svoji hru, no. Přesně tak, OK, ale hele, no takhle. Je možnost, že my teď budeme hrát ještě s Black Gum, teda pardon, s Medvědama. Tak jestli by Kléma chtěl, tak ještě bys mohl ten zápas klidně odkomentovat. Jo, můžu klidně, můžu. OK, akorát nemáme na to teda ready žádnou grafiku, protože se s tím nepočítalo. Takže, jo. Přátelé, můžete ještě vydržet, ještě bude jeden souboj s gumama. Než to naběhne, tak já si myslím, že bych tady mohl aspoň ukázat na tom, jak jsme na tom tabulkově. Teda s gumama, pardon, říkám furt s gumama, myslím medvědy. No budeme hrát s medvědama, který mají 17 bodů, my 9. Teď jsme momentálně poslední, takže relativně zajímavý zápas by opět mohl být, no tak uvidíme, jak nám to půjde. Trošku se nám změní sestava, nebude Hany, bude místo něj Pepa, takže v útoku bude Pepa, Emerge a Navi a vzadu budu já s Přemou pořád. Sestavu medvědů vám teď neřeknu, protože říkám, nebylo to naplánovaný. To uvidíme teda, to nějakým způsobem uvidíme teďka, jak se tady poskládáme. A uvidíte to i vy, jak tam budou, v jaký sestavě medvědi budou. Takže tímhle tím tak nějak skončil ten oficiální stream, který měl být teďka. A teď následuje teda další zápas, který už je neofficial, takže Kléma už si to můžeš vzít takovým nějakým, bavit se i s tím chatem trošku, prostě na pohodičku, nějaký prdelky. A už to můžeme odjet takhle na pohodu, no ale samozřejmě my potřebujeme vyhrát, tyhle. Kurva drát, jak se říká. Vy teďka potřebujete získat zpátky dva body, co jste teďka ztratili svou. Přesně tak, no. To neuvidíme, jestli se nám to povede, no. Trošku pozměněná sestava. Lobby se taky zachytá konečně. Kapitán přišel, já už vidím. Kapitán. Pepino, pardon. Je tak. OK, tak počkáme na to, mělo by se začít. V podstatě už by se měli být ready a hned by se to mělo spouštět, je to domluvený. No a jak ti to šlo, komentování? Čete, jak to Klémo vyšlo? Je to teda dost těžký, je to... Je to rychlý. No, ta hra jako celek, ne hokej, ale ta hra je celkově hrozně rychlá a není vůbec přizpůsobená tomu, že by se ty přenosy měly vysílat, komentovat, jako za mě, no, je to... Yeah. Oproti formulím a takhle je to strašně hektický z mýho pohledu. Ta hra ti nedá na nic čas, standardně v normálním hokeji, když se přeruší hra, tak je to minimálně minuta času ve výsledku prostě vždycky. No, jasně. Když to tady tebe je to 5 vteřin prostě, no. Ještě jste měli zaplý ty přeskočení záznamu, že? Takže jsem neměl vůbec čas. Aha, OK. No, tak to jsem zapomněl říct někomu, kdo to přeskakoval, kdo to zakládal, aby... Jak jsem se s tím to... To se omlouvám. Je tady toho na mě trošku moc i během té hry, zapínat tu časomíru, pořád se na to tak trochu soustředit, jo, no, jako... Potřeboval by tam nějakýho experta jako Milan Antoš. Ty král. To by bylo very nice, ty vole. Kdybyste tady objevil Milan Antoš, třeba někdy se nám to povedlo sem dostat, ty vole. Dneska jsem přemýšlel, že by byl nějaký, že bychom si mohli dát gól, udělat rozhovor se Zárubou, nebo jestli... Jo no, že by to nám nakomentoval, ty vole. Jeden zápas třeba. Že údajně Záruba je pěkný dick, vole, takže ten nevím, jestli by do toho šel. To nějak tak je ono, prej. Že on se baví s trenérama, jak kdyby byl v pozici nad nima, jako kdyby on byl trenér, prostě totální. Že je schopný být jako v tom zákulisí až dost jako takový zvláštně ostrej, divnej. Si na ně stěžujou docela dost, no. Ale komentuje dobře, se mi to líbí. Jo, to je jasný, jo. Ale tak oni pak mají potřebu... On tomu českýmu hokeji tím komentářem dává dost, tak má potřeba se k tomu nějak asi vyjadřovat, když se nedaří prostě a takhle. Hele, Vajčárku, asi nebudu dneska rozhovory, dneska to nestíháme, co se týče času vůbec zápasu. Jo no, dneska je to trošku hektický, možná po dalším zápase bychom mohli dát rozhovory.
Nazdar meny, prohráli jsme 5-4 nebo kolik. Bohužálky. Nedá se nic dělat, furt jsme vedli, oni furt dotahovali a pak už prostě to dopadlo, jak to dopadlo. To je bídně. Bída, bída, přebída. Lobby 888. Heslo. Nevím, proč tam má měl dělat. Austratom komentovat se mnou. A to? Možná za chvilku, no, že by nás možná za chvilku zabanovali, si myslím. No, jako, kdyby si někdo hlásil na koment, NHLka, není problém. Není problém to udělat prostě, vůbec bych se tomu nebránil, z komentářů, komentátorů není nikdy dost. Lobby mě neslyší, já to nemůžu přenastavit. Na 888, vydržte, já se tady zapnu do party, ne? Mám teda hrozný hlad, už bych se dal něco na jídlo, ale tak... Lobby, prosím tě, dej 888, 4 osmičky. A můžeme hledat. OK, hele, tak já vás zase opustím teď. Užijte si to. Snad vyhrajem. Ladové medvede, abych nás tak nějak přiblížil, se nachází momentálně na 7. nepostupové pozici. Se 17 body stejně jako Blackham Rangers, ale oproti Blackham mají 2 zápasy k dobru. Takže pokud teďka vyhrajou nad týmem TTR, tak půjdou určitě na 6. pozici. Ne, já nemůžu sázet, já jsem přihlášený na TTR-kovým účtu. Jejich další zápas je s Prohibicí. Myslím si, že ještě tenhle týden. Tenhle týden a nebo... Ne, tak nevím, teďka tady nedokážu nějak vyčíst. Ale rozhodně teďka mají TTR. Ne, tak to bude tenhle týden, ještě budou hrát s Prohibicí asi. A když získají s těma dvěma celky aspoň jeden bod, tak se dotáhnou, respektive přeskočí už Blackham Rangers na 6. pozici. A když se kouknu teďka, tak Olomouc, jestli tam už je napsaný ten zápas, jo. Tak Olomouc už na stránkách, když tak Time to Race, kdyby to tam někdo hodil do chatu, určitě v položce šampionáty, rozkliknout NHL a máte tam vlastně všechny různé statistiky, kdo by o tom ještě nevěděl. Jsou tam týmy, jsou tam hráči, jsou tam různý zápasy, statistiky zápasů, snad i možná si myslím, že by tam mohly být. A je tam kalendář, je tam to fakt hodně, kluci si s tím dávají hodně práce, hlavně Jaguar, takže Jaguarovi a Minimu vděčíme za takovouhle superovou webovou stránku. Olomouc teďka, jak porazila TTR, tak už ji čeká pouze Prohibice, která je myslím 4. a Kostiřez, který se nachází myslím momentálně na 2. pozici za Kometou. 3. jsou Hobíci, 4. je Prohibice, 5. jsou Easy Riders v čele s Fajkim. Blackham Rangers momentálně teda na 6. pozici, to se uvidí, jak teďka budou hrát Ladové medvede. Ladové medvede teda 7. se stejným počtem bodů. A pak je tam Milos Olmouc před TTRkem, který mají náskok právě na TTR pouze jednobodový. Tudíž Milos Olmouc 10 bodů, TTR 9 bodů. A jak moc se to teďka červená vlastně dole v té tabulce programa, tak už jsou tam i nějaký výhry. Protože i teďka těch celků nahoře prohrálo, takže no, myslím si, že se ty týmy začínají trošku víc vyrovnávat a liga ještě určitě není konec. Myslím si, že nás čeká velmi zajímavé playoff. A jestli to bude Blackham a nebo Ladové medvede, a nebo kdo by nám mohl ještě sestoupit, tak jsou také Prohibice. A myslím si, že i Easy Riders, že mají stejný počet bodů. Takže ti tam určitě taky budou chtít se udržet v té playoffové pozici.
No a my si dneska dáme pozor na ladové medvede, jestli porazí tým TTR. My už můžeme vidět, že se týmy dohodly a načetli se už do lobby, kde za pár několik vteřin začne další zápas na dnešním streamu. Co se tak koukám, tak na centru u ladových medvedů Lava Slayer, na LKčku je tam Neo, na PKčku Vevik, LO tam je Dafon, PO je tam Matroš a Xena dneska v bráně. Naše nejlepší brankářka, kterou tady v lize máme. Myslím si, že i statistikama je dost nahoře, co se týče v těch statistikách golmanů, takže by mohla být na nějakým děleným druhým, třetím místě. No, další zápas před náma, dalších 20-30 minut komentování přede mnou. A my už zase musíme počkat samozřejmě na synchronizaci. Kdo by nevěděl, tak prostě tady se to synchronizuje, každý zápas před buly, než si všichni načtou. Mám si tady přidat pití, píše Jaguar, takže si dám pití. Takže prej mě asi chrapé hlas, nebo nevím, proč si to mám dát. Úvodní buly zápasu TTR a ladových medvedů hraje se na ledě ladových medvedů. Úvodní buly bylo vhozeno a Lava Slayer se teďka dostal rychlým, wow, tak tohle je rychlý gol. Lava Slayer neboli Stamkos po rychlé buly, po rychlém přechodu a hnedka střela. Stejně jako to udělal předtím Jaguar, tak teď to udělal Lava Slayer, nachytal Lobbyho. Lobbyho a připisuje si tak úvodní branku zápasu. Teď napadání na straně Naviho, který byl ovšem obrán opuk a ladové medvede zakladají útok. Teď už je to Vevi, který se dostal do úniku, nakonec zkusil backhand, ale Lobby ho vychytal. Ovšem puk ještě není ztracen. Teď už jsou z pásma pryč, nakonec se dostávají zpátky ladové medvede a TTR, wow, teď už je to teda to hrozně nahoru dolů. A teď to byl Vevi, který zase střílel a byl tam i možná nějaký náznak dorážky. Nakonec teď už jsme zpátky v útočném pásmu TTR. Navi se snaží vymyslet něco zpoza brány. Střela z mezi kruhu od kapitána, který nahradil v tomhle zápase Emergeho, který nahradil Hanyho na centru. Teď už to byl Navi, který se zřítil zprava doleva před Xenou. Vystřelil puk, který nevím, jestli se k ní dostal, jestli má zákrok nebo ne. Avšak to nás nemusí zajímat, my jsme ve středním pásmu, kde si puk bere znovu Lava Slayer, dává ho na Dafona, který dává zpátky na Lava Slayera. A teď už puk za brankou, Vevik zpátky na modrou a zpátky na Vevika. Zpátky za brankou na Lava Slayer, tohle už je celkem nějaký náznak akce. Nakonec zákrok Lobbyho a u puku hráči TTR. Ovšem rozehrávka nebyla přesná, byl tam nějaký forček, takže musí znovu dok na kapitána teďka a znovu u puku dok. Teď už Navi po pravém křídle se snaží, wow, teď tam dobrý obranný zákrok od Vevika, tam dobře zachytil puk ve středu. Nakonec rychlý přihrávky obránce na obránce za bránou a teď chyba na modré v podání doga, tohle je Vevik, který se řítí směrem na bránu. Znovu u puku Vevik dává na Lava Slayera, to byl nějaký one timer. A ještě Vevik a Lobby neskutečně teďka podržel svůj tým 1-0, 7 minut do konce. A myslím si, že se dá říct, že ladové medvede zatím tlačí. Těžko říct, jestli se k tomu hráči TTR staví jako se zápasem s Olomoucí, zápasu s Olomoucí. Takže Dogo říkal, že se tam trošku víc stmáli.
nebo že nehráli naplno, což by nebylo úplně, co se týče nějaké morálky, dobře, ale jelikož obou týmům už moc nešlo, tak se to dá pochopit. Myslím si, že první bully v útočném pásmu TTR, vyhraný čistě na Stay High, je teď kapitán, pokud dává za branu na Emergeho, rychlá přihrávka zpátky na kapitána, střela a Xena vychytala. Teď je to Neo, který se dere do útočného pásma, dával zase mezi kruhy na Lava Slayera a teď výborný, wow, pas na Naviho, který vyrovnává na 1-1. Nevím, jestli to bylo mezi betony, ale rozhodně hezký backend, taky ten atribut, který má Navi, ten stisněný prostor tomu dost přidává. A hlavně si myslím, ale že to byl teda ultrapas od Emergeho. Přesně jak píše Zedar, nice pass. Je tam Vevik, prej rivalita. Chani moc neřekl. To bývalý hráč, je to bývalý hráč TTR, který přestoupil také do Ladových medvedů, ale nemyslím si, že by to byla úplně rivalita, tady tenhle zápas. No. Nás tak akce. Jo. Teď zkažená rozhrávka v podání Lil Doga. Ale na druhé straně úplně to samé, píská se zakázané uvolnění, máme 3 minuty do konce. A vhazovat se bude na straně po levici, Xeny, po levici. Celkem větší napadání, teďka nějaký forček obsazení hráčů, takže hráči ladových medvědů nemohli kam moc rozehrát. A byl z toho další náznak akce v podání TTR. Byla tam možná nějaká střela, ale Xena zatím všechno kryje. Teď nahození do pásma v podání Lava Slayera, kde si ale puk bere Stay High. A je tady offside bohužel pro TTR, který zhatil tuhle šanci 2 na jedničku. Myslím si, že už máme fakt jenom pár sekund. Dokonce je to 56 sekund, abych byl přesný. Dafon teďka našel krásně centra Lava Slayera, ale kapitán se hezky vrátil a pomohl svý obraně. Ale puk zase zpátky. Ladové medvěde, 4 sekundy do konce, píská se offside a budeme svědky první přesilovky. To Lil Dog, který šel, myslím si, že za nedovolené bránění, tam trefil tam, nevím, jestli to byl Neo. A bez puku, takže se to v tomhle NHL-ku píská skoro pořád. Kdo by nevěděl, tak prostě je to podle mě nejčastější faul. Nicméně, konec třetiny, 1-1, do druhé třetiny se půjde s přesilovkou ladových medvedů, potom co Lil Dog sedí. A no, za mě, kdybych to měl zase nějaký pohled, řekl bych, že Ladové medvěde trošku lepší, ale TTR určitě má zase ty svoje breaky, který nám názorně ukázal tady Navi, který vyrovnával na 1-1. Pět tři nastřeli z pohledu Ladových medvedů, osobní souboje, se divím, že není u Ladových medvedů ani jeden, protože mám trošku, je spojený s tím, že Vevik často hituje. Tak bohužel nebo bohu dík, nevím, jak to teďka popsat, ale řekl bych, že teďka pomáhá svému týmu, že hraje možná víc disciplinovaně, víc si najíždí do středu, víc nahrává a myslím si, že určitě dnešní zatím MVP na straně Ladových medvedů. Neo. Wow, tak tohle byla smůla v podání Ladových medvedů, ten byl Vevik úplně před odkrytou bránou, akorát se mu puk nějak sklouzl po čepeli a nakonec zakončil úplně mimo. Není to icing a TTR nakonec to Dafon zachránil ve středním pásmu a Neo,
teďka se pokoušel krásným pasem překvapit obranu TTR, avšak tady je další únik Navyho, který nemá moc sil a zase na druhou stranu jdeme Neo, má tam Vevika, pokusil se vystřelit, takže vystřelil, bohužel se bude pískat další faul na straně ledových medvedů, je to Vevik, nedovolené bránění, jak říkám, prostě nejčastější faul. Chcete dorážet nebo chcete mít nějakýho one-timera, bohužel je to udělané úplně na stejný tlačítko, jako je prostě hitování, takže když někoho prostě trefíte, tak jdete bručet. 4 na 4 sekundu, pak si zahrajete ter přesilovku první v tomhle zápase. Dok už je na ledě, svírá jakoby ten pomyslný deštník teďka, avšak si nemyslím, že by kluci chtěli hrát deštník. Teď nějaký nahození, žádná teď, byl to čistý průstřel, ale Xena všechno kryje. Emerge, wow, teďka krásný zákrok v podání Xeny. Byl tam one timer, myslím, že střílel kapitán po přihrávce od Navyho nebo Emergeho. No a teď už další rychlej přechod v podání TTR do útočného pásma. 40 sekund zbývá do konce přesilovky. Tohle byla šance jako hrom teda. Tohle byla šance jako hrom a Xena se s tím poradila. Jako kdyby se nechumelilo. Další založení akce v přesilovce, Navy si sjel na střed. Vystřelil a odskakuje ladovým medvedům na 2-1. Dává gól na 2-1. Možná to byl zase stísněný prostor, který mu pomohl, rozhodně to byla ale krásná střela. Hezky si sjel na střed a TTR vede 2-1. Ladový medvede to budou mít teďka těžký, myslím si, že určitě chtějí vybojovat aspoň bod, aby se dostali přes Black Gum Rangers a bojovali tak o postup do playoff. Kapitán teďka dal na Emergeho, který byl faulovaný a na trestnou lavici půjde Matroš. Půjde Matroš a TTR hned po tom, co dali gol, myslím si, že ještě z přesilovky, tak si zahrajou hned další. Teď ta mrtvá bule zase a puk u Doga, Alexena si pohlídala tuhle střelu od modré. A teď nevím úplně přesně, co se tam stalo. Jestli tam je další faul, nebo se nám jenom grafika nějak... Jo, tak to byla jenom grafika finálku, která se nám tam nějak googla. Zbývá nějakých minuta a půl do konce trestu. Pomyslného času, který je tady zrychlený. Teď je to nějaký takový nahoru dolů, ale že by si kluci chtěli dát kotou, už to se mně moc nezdá. Teď je to Dogo na pravé straně. Avšak jeho pas byl zablokovaný, Lava Slayer teďka se snaží vymyslet možná něco ve středním pásmu, nakonec je to další střela, stejně jako dal gol první, tak možná chtěl takhle překvapit znovu Lobbyho ve druhé třetině. Stay High na puku, zahrává na centra Emergeho, který byl obrán o puk ve středním pásmu, ale bere si ho zpátky. Teďka zaváží po levém křídle na Doga, nahrávka. Ještě chtěl Dogo na Stay High, tam ho ale bohužel Stay High přišel o puk. Teď se ten puk tak celkově odráží sem a tam. Nakonec končí ve středním pásmu, kde si ho berou hráči TTR, ale offside zastavuje tuhle akci. 13 minut do konce druhé třetiny. A mě by zajímalo, komu fandíte. Přejete si, aby vyhrál TTR, nebo přejete ladovým medvedům nějakou tu šanci na playoff? TTR, všichni píšou TTR. No já jsem se koukal na chat, ale nevšiml jsem si, že tohle byla asi velká šance v porání Emergeho. Střel na lapačku Xeny, teďka se mně zdá, že TTR zaplo nějakou vyšší rychlost a nepouští vůbec nějak ladové medvede k puku. I když tam bylo nějaká kombinace odražených puků. Ovšem teďka hezká nahrávka za bránu. Tohle je Vevi, který se snaží vymyslet nějakou akci.
bohužel pro něj skončil pas mimo svého svého příjemce. A Lava Slayer teďka dobře bojuje o puk, dobrý forecheck v podání ledových medvedů. Avšak prd platný, do útoku se valí TTR. Graeme puk bere Matroš, dává na kapsu, bolí na Nea. Tady je kapitán, wow, který s takovou nevinnou střelou mezi kruhama se k němu ten puk nějak tak zázračně, jak já rád říkám, dostal. A s vyžnou střelou, takovou nečekanou, zvyšuje naskok TTR na 3-1. A tohle je průběh zápasu, který bych trochu ani nečekal. Tři jedna, 9 minut do konce. Ladové medvěde teďka zapnul dal taky, si myslím, že druhý stupeň nějaký rychlostní. Budou teďka víc napadat, si myslím, budou víc hitovat, budou víc do těla. Přesně tak, jak jsme viděli teďka v poraní Vevika. Bohužel pro něj jsem k němu kotouš neodrazil. A tady už zase další náznak nějakého breaku, wow, tak je to 4-1. Kapitán druhým gólem, pokud se nepletu, tak zvyšuje vedení už na 4-1. A tohle je možná čas na timeout. Protože tohle je celkem gólová smršť. Je to tak, kapitán svým druhým gólem dneska zvyšuje vedení na 4-1 a další break možná, 2-1. A skvělý zákrok Xeny, nebo to byl možná zblokovaný puk obráncem, ale nakonec tahle akce s gólem neskončila. Bohužel pro ladové medvede se k ním teďka neodráží puk, ale až teď si ho bere Veverka a možná z toho něco i bude. Konec nahozený kotouč na zabránu, nakonec se odrazil Klobimu, který ho přikrývá a zastavuje tím hru. Vhazovat se bude pro ladové medvede v útočném pásmu. Byla tam zase ta mrtvá bule, ten tie-up, vy se zaklesnete do soupeře a čekáte na křídla, jestli vám tam někdo sjede. Tam jde o tom být hlavně domluven se svými křídly. 4-1, no. Teda, Hany, když se tam není, tak to jde, vidíš, píše Kuba. Je to tak, prej, no, říká Kuba. Hany, asi bys neměl hrát, prej. Nicméně se vrátím zpátky do hry. Máme 2 minuty do konce a ladové medvede, wow, teďka krásný pas na Lava Slayera, ale nakonec offside, bohužel pro ladové medvede. Tohle byla škoda. Tohle si myslím, že se řítil gól na 2-4. Ale místo toho máme Bully ve středním pásmu, které vyhrává TTR. Puk jde na Stayhaje, který ho dává na svého obránce Lildoga. Pár kliček a ztráta puku, jak bývá ve zvyku. A teďka lobby neskutečným zákrokem, wow, tyjo, tak dneska fakt golmani drží své týmy. Ať už je to i na straně ladových medvedů, tak hlavně teda lobby, co teď převedl za zákrok zase, tak wow. Teď další milná přihrávka, ale puk už je ve středním pásmu a teda, TTR půjde do třetí třetiny s náskokem 4-1. A teď je ten nejvyšší čas, aby se hráči ladových medvedů dohodli, jak s tím zápasem, jak ho vyrovnat a nejlíp, jak ho ještě přetočit na svoji stranu. A jak vidíme, zase 1-1, vůbec to není pravda. Kdo by přišel teďka, tak stav je 4-1, což už se dozvíme teďka v této grafice. TTR teda i střelama i dobou v útoku vede, avšak to jim možná pomohla jedna nebo dvě přesilovky. Jednu z dvou přesilovek dokázali využít, takže 50% úspěšnost. 4 minuty teda v pásmu, 13 střelku 9 ve prospěch TTR. Na osobní souboje nám nehituje ani jeden z celků. Myslím si, že to možná chybí teďka ladovým medvedům. Nějaké ty hity, aby přetočili takovou tu pomyslnou morálku v tom NHL-ku.
A možná, aby zařídili, aby se k ním odráželo více puků. Je to Dafon, který rozehrává na Lavaslayera, který dává na své křídlo na kapsu, který dává zpátky za branu. A teďka klasická akce, která končí gólem. Vevěk, tohle je ten typický gól ladových medvedů, který mají to fakt dobře natvičený. To je tohle obtočení za bránou, teď nevím úplně, lobby mu se tam trošku asi Google Goleman, takže taky smůla pro lobbyho, ale tohle prostě, tohle ladové medvede umí, tohle umí a zaslouženě si myslím teďka, že dávají na 2-4. Offside teďka zhatil všechny nějaké myšlenky TTR na pátý gol. Nahození v podání kapitána za bránu Xeny. Navi teďka před bránu se snažil hodit kotouč, ale tam stojí hráči ladových medvedů a hlídající to. Teď Vevik se možná pokoušel udělat to samé, co udělal asi před minutou. Nakonec je to ale Stejhaj, který se středního pásma nahazuje na Xenu. Puk teďka se odráží tak nějak různě, střely od TTR, ale Emerge ho teďka drží puk za bránou. Další střela v podání Naviho a Xena kryje. Xena kryje, myslím si, že má Xena trochu smůlu dneska. Dost tam zachytala, ale taky dostala prostě z breaků, který jsou, ty jsou prostě špatně čitelný. To by se mělo spíš něco zlepšit v obraně, a ne určitě Xena. Ale známe to, určitě tady ty breaky hrálo TTR i na Olomouc a vycházelo jim to, takže možná pokud ještě někdo budete hrát, nebo pokud je tady někdo, kdo bude hrát proti týmu TTR, tak si na to dávejte bacha, protože jim to začíná dost vycházet. Teďka další faul v podání Lildoga, pokud se nepletu. Ladové medvede mají velikou šanci, velikou teďka šanci vůbec s tím zápasem snížit stav na 3-4, protože tohle je přesně ten čas, kdy hráči TTR nejsou jsou unavení, nemají moc energie, tak stejně ale možná hráči ladových medvedů. A teď Neo, hezká rozehrávka, wow, teďka Lobby zase drží svůj tým. Lobby se ani nehne, Neo tam fakt hezky nabruslil, tohle možná volalo o gol, ale Lobby drží svůj tým, stav je 2-4 a myslím si, že mu dneska všichni hráči TTR budou leštit boty. Leštit boty, líbat nohy. Vyhození v podání TTR. Osvobozují se tak, z přesilovky zbývá nějakých 40 vteřin. Teď je to zase Neo, který po nekrytým křídle se snažil dávat před branku, kde mu to zhatil, ale jeden z obránců TTR. A teďka wow! Teďka nevím, jestli to byla zákrok Xeny, nebo tam byl blok, ale po one-timeru, na který Navi mu nabíjel kapitán, přišel a nejspíš právě obraný zákrok někoho z hráčů ledových medvedů a dobrý blok. Teďka možná zachránili gól na 5-2. A tohle bude nejspíš icing, jo, je to tak. Hra se přesune zpátky před Lobbyho a myslím si, že jak jsem říkal, že v úvodním zápase s Olomoucí pro TTR, že to bylo kritické minutu před koncem, tak i tohle už může být kritický pro ladové medvede, protože ztrácejí dva góly a vypadá to, že Lobby si dneska si řekl, že už tam nic nepustí. Naopak je to Stejhaj, nakonec kapitán, který se dostal puku. Nahos, ale takový slabý, že se k tomu dostali hráči ladových medvedů, tady Vevik a backend a zase na zákrok Lobbyho. Vevik dneska mu to prostě nepálí asi z těch uniků. Naopak dal gol poza brány. Ale Lobby dneska chytá dobře.
respektive minimálně v tomhle zápase vychytal hodně šancí, medvedů. A Dafon si desetnul, vůbec jsem si nevšiml nedovolené bránění, vůbec jsem nevěděl, kde se to stalo, možná to byl nějaký takový ten pseudofaul, jak se říká. Zase to nedovolené bránění, nejčastější faul. 7 minut do konce a tohle není dobrý pro ladové medvede, jestli se teďka podaří TTRku střelit gól na 5-2, tak budou mít fakt už hodně co dělat, aby se zápasem ještě něco udělali. A vybojovali si nějakou tu šanci pomyslnou na playoff. Říkám, potřebuju každičkej bod a s tím, jak se zatím zápas vyvíjí, tak to nevypadá dneska ani na jeden. Emerš teďka hezky napadal, ale jeho přidávka na Dogan nebyla přesná, tím pádem se vyhodili z pásma a budou muset založit útok znovu. Stejhá teďka nějak si to přiklepl o manťák a konec backendu z mezikruhu vystřelil na Xenu. Teď už máme 5 minut do konce, aby ladové medvede vyrovnali. Avšak stále hrajou v slabení a to prostě není dobrý teďka. Ale Vevich teďka zkušeně na mantinelu odebral kotouč jednomu z hráčů z TTR. Nakonec je to zase Dafon, který se dostal k puku, teď takové různé odrazy. Rychlé pasy, které jsou na krytý hráče, tak tohle není offside a tohle je akce, tohle byla velká šance na pro TTR střelit gol na 5-2. Emerš teďka zase ta milná přihrávka, bohužel to dal tam, kde nikdo nebyl. Dvě minuty do konce. A teďka nějaké pasy po mantinelu. Myslím si, že kluci z TTR už to chcou nějak dohrát, chcou udržet ten puk. Každý bod dobrý, ale to stejný taky pro ladový medvede, který teďka jdou do protiútoku 2-2. Vevik teďka zpoza brány, ne, tak to byl Lavaslayer, pardon. Který dostal puk od Vevika. 40 vteřin dokonce zbývá. Navi, wow, teďka ještě to byl nad zákrok, nebo nevím úplně přesně, kde ten puk nakonec skončil, ale už střílel z hodně velké blízky, nakonec ten puk v bráně neskončil. Ještě jeden gol v poraní Emergeho. Nakonec to TTRku vyšlo. Myslím, že to byl zase Navi, který nahrával na Emergeho spoza brány. Ten pas se dím, že prošel, protože tam bylo hráčů, snad 3 hráči mezi příjemcem a odesílatelem přihrávky. A teď už si to doufám říct, že s tím zápasem ladové medvede už nic neudělají. Možná bych jim přál třeba i 2 góly, ale s tím, jak se teda dnešní zápas vyvíjí. Ale wow, teďka zase nějaký icing, nakonec ne, ani offside ne, je to Vevik a nakonec gól. Tak ještě pojďme se podívat na posledních 15 vteřin zápasu, protože ladovým medvedům stačí 2 góly, aby zápas vyrovnali. Ale 15 sekund už je prostě málo. Tenhle gól měl přijít mnohem dřív. Faul v porání ladových medvedů a myslím si, že tady to už někdo, asi Lavaslayer, už to pohřbil. Bohužel pro medvedy to vypadá, že dneska proti TTRku odejdou bodově na prázdno. Máme 12 vteřin do konce zápasu a TTR ještě hraje přesilovku. Vyhrálo Bully, ještě nějaká ta střela od Modré a wow, teďka tam krásný zákrok Xeny po 2 dorážkách. Matroš u puku 3 vteřiny do konce. A zachycený puk ve středním pásmu, tohle si TTR pohlídá, tohle TTR vyhraje v poměru 5-3 na ledě ladových medvedů a stejně daleko, jak jsou od playoff Black Gum Rangers, tak jsou stejně daleko pořád ladové medvede, který oba dva týmy mají teďka prostě před sebou ty stejný celky a bude jenom o tom, kdo je prostě dokáže porazit a kdo ne. Co ty, Dogo? Jak se ti to líbilo tady ten zápas? Už jste hráli trošku víc disciplinovaně, nebo tam přišel nějaký pořád nějaký tenhle ten smích a takhle?
toho ještě asi neslyší. Nicméně my se můžeme podívat ještě na, na statistiky. TTR přestřílelo nakonec, Ladové medvede 20 ku 13, 7 minut v útoku ku 4 u Ladových medvedů, ale u Ladových medvedů přišly prostě ty fauly, což se tady v tom NHLku hodně trestá. Nakonec u TTR to byla jenom jedna přesilovka ze 4, která byla využita. Naopak na druhé straně ze 2 přesilovek Ladové medvede nevyužili ani jednu. Nicméně jeden z velkých faktorů, z důležitých faktorů, který rozhodl možná dnešní zápas. A tím pádem, že TTR teďka vyhrál nad Ladovými medvedy, tak se myslím posune zase zpátky nad Mills Olomouc. Čau Dogo, tak co? Jsi mě předtím neslyšel? Je tam nějakých 16 zápasů, teď nevím, jestli vy budete mít už napsaných 17, kolik vy toho máte před sebou. Máte Ladové, jo, vy už máte poslední nást a potom končíte už. Jo, tak to dává smysl už pak, no. Já jsem myslel, že tam je nějaká možná chyba, ale to určitě není. Peacock 92 právě poslal jedna bytíčku. No, ono ještě mezi to nebereš tohle, že Ostravskou Slávy, který jsou už vlastně připočtený předu. Jo. Jo. Peacock 92 právě poslal jedna bytíčku. Aha, neslyšíme Doga. Tak už mě slyšíte, tak sorry. Já tady musím všechno pozapínat, tak už jsem slyšet. Sorry. Jenom teďka jsme říkali s Klemou, že my už máme poslední zápas s Kometou teda a budeme to mít dohraný tu základní část, no a měli bychom být teď teda na 8. místě zpátky před Olomoucí. No takže tak teď docela dobrý, teď musím říct, že docela dobrý. Relativně jednoduchý zápas asi pro nás, nebo já nevím, jak to vypadalo. Vypadalo to, že o sobě trošku víc víte, vypadalo to, že si dokážete dát tady přihrávku, což v prvním zápase vám moc nešlo. Ale teď to bylo rozhodně lepší a myslím si, že hlavně Ladové medvede se vyfaulovali. Měli prostě zbytečných možná faulů. Ale Lobby vám to hlavně vychytal, si bych řekl. Jo, Lobby dobře, no ale Rojme Xena zase neskutečná, teda jako v bráně, tyhle. Tam má zápasy sluší, no. Cidare, moc díky, kámo, moc díky. Děkujem Pepovi za... Nava byl nejlepší, prý. Cože? Nava byl nejlepší. Aby byl nejlepší, jo, jako, a MRG dobrý, MRG u nás výborný, MRG výborný. Jako ten nám tu hru, jak tím jeho příchodem, když ho Navi dotáhl, tak nám to zvedl jako rapidně celkem, no. Jo, Cidare, MRG MVP, rozhodně jednoznačně musím s tebou souhlasit, ale Pepa dobrý. Pepa na to, že se teď vrátil po dlouhý době, dlouho nehrál, tak Pepa, tak nebo tři, ne? No, tak Pepa taky super. Lobby píše Lobby, ok, no, tak. No v tom necháme nějak. OK. Ne, bylo to super teď. Musím říct, že já bohužel časově vůbec nestíhám, vůbec tomu nedám. Teď jsem to nedržel minimálně týden v ruce. Teď jsem to zapl prostě akorát před streamem na chvíli. Teď prostě časově mi to vůbec nevychází. Nestíhám vůbec nic hrát, jo, no. S TTRkem dost věcí taky, takže... Takže už ta sezóna teďka pro nás skončí a snad to nějak naladíme na příští rok zase, no, pořádně. Jinak díky Pepovi za subscribe, děkujeme taky Stigovi za třetí měsíc, celkově osmý měsíc v řadě, no ne, tak pozor, osmý měsíc v řadě a tier 3, takže ten nejdražší sub, který jde, Stigi, moc díky, kámo. Děkujeme Peacockovi,
za 8. měsíc za resub. Děkujeme Píkoko, skvělý moderování dneska, výborná práce. No Klemo, hele, tobě taky dík, ty vole. Dík za to, že jsi tady strávil ten čas s náma, jestli nám to takhle pěkně odkomentoval, to, kouknu taky na záznam. Bylo to super, já doufám, že jste to taky všichni užili a já bych už to nějak tak pomaličku a jistě ukončil. Máme za 7 minut 11 hodin, akorát do postele, podle mě. Mě by zajímalo, kdo dneska bude koukat na NHL ještě v noci. Kolik začíná? Jsi někdo? Myslím, že až v jednu začíná první zápas, nebo tak to bylo až doteď. Tak to já nebudu koukat, bohužel. Bych nestával, tak možná bych, jako NHL je v podstatě jediný hokej, na který koukám, tyjo. Když koukám teda, tak hlavně tak jedině na NHL asi, no. Nazdar, Caby. Tak ostatní se kouknou, že ze záznamu nějaký ten, jak se tomu říká, ten zkrácený záznam. No jasně, ten záznam, jo no. No to jsem vždycky koukal jako na NHL ráno na YouTube, někde v posilovně, když jsem byl na kole, vždycky prvních nějakých půl hodinky, tího zahřátí, jak jsme si pustili na YouTube vždycky highlighty, oni to dávají vlastně NHL, to dává na svůj účet vyloženě highlighty celého zápasu, třeba 15 minutový nebo takhle. Caby výbornej, výbornej ten čorky, ten animovaný emote. Jak bych shrnul naší sezonu? Hele, rozhodně zklamání, ale řeknu důvody. Rozhodně zklamání, protože jsme chtěli udělat playoff, když loni jsme se do playoff dostali, ale prostě na druhou stranu nám se loňský tým celý v podstatě rozpadl, skládali jsme nový tým, dá se říct, jakoby znova. No a prostě to tam jde znát, jako z začátku jsme tak jako tápali, pak vlastně příchodem nebo dvojice Emerge, Navid, Hany se k ním připojil, bylo super prostě a trošku se to zvedlo a teď si myslím, že jsme schopní odehrát s kýmkoliv tak nějak jako důstojný zápas, samozřejmě neříkám vyhrát, ale myslím si, kdybychom na začátku sezony byli v této sestavě, tak jak hrajeme teď, tak bychom možná byli schopní do toho 6. místa tak nějak klidně tam o něj bojovat prostě. Rozhodně by tam nebyla ztráta prostě teďka jako 6 bodů na 6. místo prostě, když to řeknu takhle. To si myslím, že by nebyla, no. Ale říkám, nám by v této sezóně vyhovoval koncept, který by byl na 4 zápasy doma venku, jednoznačně. Ta liga na tohle jako krátká, tam ti ujede ten začátek, rupneš prostě prvních 4-5 zápasů a těžko se to dohání pak prostě, no. Takže asi zklamání, ale stavíme to už na další rok, tak doufejme, že se takhle nějak udržíme už. Třeba nějaký posily přijdou ještě, nebo něco, uvidíme. A mohlo by to na další sezónu nějakým způsobem fungovat líp než doteď, no. Chybí meny, samozřejmě meny chybí, to by musíme nějak zařadit, to je jasný, no. Máme nějaký plány, jak to na příští rok udělat lepší, tak uvidíme, jestli nám to vyjde, nebo jestli ne, prostě musíme. Na druhou stranu jsme tým, který funguje chvilku. Ještě se nám nepodařilo ten tým z minulý sezóny třeba nějak ustálit. V podstatě z minulý sezóny, když to vemu, jsem v tom týmu akorát já a Hany tady, když to vemu. Přema přišel letos na tuhle sezónu. Lobit v bráně, no. Pepa ten minulou sezónu ten závěr nějak hrál, teď ale se celou sezónu doteď vlastně nebyl. Emergen s Navim jsou posily prostě nový, no prostě je potřeba asi se více hrát a dát do toho trošku víc tý souhry v té kombinaci a tak, no. Takže tak asi. Tak si myslím, že bychom to mohli takhle s krásným počtem 44 diváků ukončit dneska, výborná sledovanost, za to vám patří obrovský dík. Díky moc, že nás sledujete, že nás podporujete a vidíme se zase na dalším streamu. Mě můžete snad zítra vidět závodit v rámci novýho, nově připraveného šampionátu pod TTRkem v iRacingu. Tak uvidíme, jak to bude vypadat, jsou to dvě třídy GT, GT3, jsou to sprinty, jedeme na Watkins Glen zítra, tak někdy tady nějakých kolem 19.00 si myslím, že bude začínat stream, tak můžete dorazit. OK, to by bylo asi všechno, Klemo. Dneska všechno, dneska už jsem úplně dead. Yes, tak se mějte fajn, dobrou noc kamarádi, dávejte na sebe bacha, vidíme se zase někdy příště, čus. Mějte se zdarec. We'll be right back.
Barca is not just a fashion. Svět Formule.cz, internetové zpravodajství o Formule 1 a Formule E.